Krásný sobotní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 27. října 2012. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Tady ve studiu Sazka máme vše připravené a můžeme začít losovat. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 30. 4. 24, 10, 19, 17 a 33. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. 5. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 4, 10, 17, 19, 24, 30 a 33. Ze druhého osudí jsme vylosovali číslo 5. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Všem výhercům gratulujeme a v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 167 milionů 700 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit. Přeji vám krásný večer.